Tada, no teda žádné tada, prostě opět krásný dobrý den, jsme znovu na naší zahradě, která pořád nevypadá moc dobře. Lído, minule jsme tady vertikutovali, potom jsme to zapískovávali, hnojili, ale stejně nám tady zbyla spousta fleků, kde dřív byl aspoň mech a teď tam není nic, co s tím? Tady v tomto případě budeme muset skutečně přistoupit k záplatování. To je taková velice oblíbená činnost, myslím, že docela jednoduchá. A spočívá v tom, že si smícháme substrát s osivem travním, které by mělo odpovídat tomu, co už tady roste. A potom samozřejmě musíme přistoupit k tomu, že se rozmístí takováhle směs na ta místa. Ale dřív, než tohle uděláme, musíme přeci jenom si je trošičku skypřit, protože jsou utužená za tu dobu, co jsme tady nebyli a je zapotřebí, aby ta tráva měla kde zakořenit. To znamená, že pokud by to byly fleky vysloveně jako udusané, tak by asi byl na místě možná nějaký rotavátor. My ale použijeme, pokud se nepletu, jenom malou rotační plečku, která na to bude stačit. No tak jo, tak jdeme záplatovat. A máme zazáplatováno. Honzo, tak my dneska už dělat nebudeme nic, ne? Máme hotovo. Depák, to by nestačilo. To, že jsme udělali trávníkové záplaty, je jedna věc. Ale další věc je utužení. A když se na tu plochu tady podívám, nebudeme utužovat jenom ta místa, kde je záplata, utužíme trávník celý. Protože přece jenom tu někde myši nazvedli ten trávník, je to odchlíplé, takže celou plochu přejedeme těžkým válcem. A protože tu máme travní traktor, dáme ho za travní traktor a krásně celou plochu urovnáme, utužíme, protože přimáčklý drn podstatně lépe poroste a ten trávník bude o to dokonalejší. No a pak už budeme mít hotovo. Nicméně mě stejně pořád v hlavě trápí jedna taková drobnost, která se možná maličko vrací do prvního dílu. My jsme ten trávník zvertikutovali, čili jsme odsud dostali velkou část toho mechu. Ale s ohledem na to, kde jsme, tak pořád tu prostě trochu mechu zbývá. Dá se s tím něco dělat? Dá se to nějak prostě jinak dozlikvidovat? Pokud chceme ten trávník mít opravdu pěkný, dokonalý, bez mechu, tak tady můžeme přistoupit k likvidaci postřikem. Existují dnes přípravky, které jsou na biologické bázi, takže se nemusíme bát je použít na zahradě, kde si hrají děti, pobíhají zvířata. A je to jednoduché. Přípravek rozpustíme ve vodě a potom prostě tu plochu polijeme. Ten mech během několika dní začne hnědnout a úplně seschne, takže je vidět, že došlo k jeho likvidaci. No a potom při sečení už ten suchý, zhnědlý mech jenom vysajeme. Takže budeme mít opravdu čistý, krásný trávník. Takže z toho, co tu bylo kdysi dávno původně, máme dost dobrou naději, že to bude jenom lepší a lepší a lepší. No tak to jdeme dodělat.